Zdravím vás, fanoušci Pokémonů, vítejte u mého nového videa. Dnešní video se bude točit okolo tohohle krásného Lucario GX boxu. Nejprve si ho představíme a jak jste si již jistě všimli z popisku videa, o tento krásný box budeme soutěžit. Takže si počkejte a vše se dozvíte. Pojďme si box ukázat a představit tenhle krásný box a poté se dozvíte info o soutěži. Co obsahuje tohleto balení? Balení obsahuje full artovou foilovou kartu s Pokémonem Lucario GX, jednu obří jumbo kartu Lucario GX, 4x booster karetní hry Pokémon, 1x Sun and Moon Ultra Prism, 1x Sun and Moon Crimson Invasion, 1x Sun and Moon Burning Shadows a 1x booster z bloku X and Y Fate Collide. Každý tenhle ten booster obsahuje 10 karet, Sun and Moon mají samozřejmě basic energii, takže tam je 11 karet a samozřejmě tenhle ten boxík má i kartu s kódem pro online verzi Pokémon Trading Card Game. Před samotným unboxingem si řekneme pravidla soutěže. Tenhle ten krásný box do soutěže věnoval e-shop veselý-drak.cz a tímto bych mu chtěl hrozně moc poděkovat za oslovení a nápad udělat na mém kanále tuhle soutěž. A určitě se mrkněte na jejich e-shop, kde seženete prakticky vše s tématikou Pokémonu. Od obalů až po tyhle ty krásný speciální sety. Takže si klikněte na odkaz v popisku videa, ať jste připraveni. Jaká jsou tedy pravidla soutěže? Like u tohohle videa, to je jasný. Odběr mého kanálu. Do komentářů k tomuto videu vložte cenu Lucario GX boxu a na e-shopu Veselý drak. Takže si klikněte v popisku videa dole pod videem, ať tam máte hned nakliknuto a můžete odpovědět. Odběr na kanálu e-shop Veselý drak a samozřejmě ještě odběr na Instagramu e-shopu Veselý drak. Takže chcete tahle krásný Lucario GX box, splňte podmínky pro soutěž a můžete si jej bez problému zúčastnit. Soutěž potrvá 14 dní, takže hned jak to půjde, vylosujeme vítěze a ten už se může těšit na tenhle ten krásný Lucario GX box, který si teď otevřeme. Nebudu to zdržovat, podíváme se dovnitř, strašně moc se tady na ten boxík těším a myslím si, že byste se na něj měli těšit i vy, takže si o to zasoutěžte, za zkoušku nic nedáte. Tak, takhle vypadá ten boxík zezadu. Já jdu teda do něj. Samozřejmě strašně moc se na to těším. Takže jsme v boxíku. Tak, já opatrninko vyklepu tuhle tu kartu Lucaria. Že si to nepoškodím. Tak, bezva. Tak, tady je ten Lucario GX v celý svý kráse. Je to Stage 1 Pokémon, 210 HPček. Útoky Aura Strike za 30+. Dělám vlastně to, že pokud je tady ten Pokémon evolvnutý, tak je ten útok o 90 damage je víc, takže můžete kopnout za 120 minimálně. Pak tady máme Cyclone Kick za 130 damage a samozřejmě jeho GX útok a ten útok dělá to, že je to 30x za každý damage counter, který je na tomhletom Pokémonovi, takže pokud má na sobě 100 poškození, tak ten útok je 300 a je to prostě vypínačka na všechny Pokémony. Já si ho vložím hned do obalu, aby se mi s ním něco nestalo. Také se vkládejte kartičky do obalu. Tak, super. Dál tady máme samozřejmě Lucario GX v jumbo velikosti. Dáme si ho tady pro štěstí, aby byl hezky vidět. Dáme si i toho Lucaria menšího tady. Vyndám ty 4 boostry, začneme Fates Collide a Ultra Prism se necháme nakonec jako poslední sérii. A tady máme ten online kód. Tak, já se tady zbavím tohohle plastu.
A teď už pojďme do samotného unboxingu, takže první booster, Fates Collide, jdeme na to. Tak, Fates Collide jsou tři, je to blok X a Y. Tak, máme tady Energy Reset, Survine, Shauna jako supporter, perfektně Larvitar, Diglett, Minchino, Spoink, Koffing, nádhera. Takže máme tady breaku a je to Delphox Break. Super, takže jsme vytáhli breakovou kartu. Tak a pod ním je Lucario. Krásně tematický, krásný tematický rare tohohle boxu. Tak, první booster a hned tady máme zajímavou kartičku. Tenhle ten Delphox Break. Okamžitě do obalu. Položíme si ho sem, zrekapitulujeme si to nakonec samozřejmě. Já tady pofackuju ještě ty boostery. Se nám to sem všechno krásně vešlo. Tak a máme tady booster ze Sun and Moon Burning Shadows. Na obalu tohohle boosteru je Marshadow. Doufujeme, že ještě budeme mít nějaký štěstí, jak se do toho boosteru samozřejmě nemůžu dostat. Tak, online kop. 4 kusy dolů. A začínáme basic energií. Pokračujeme s Seedrou, Charmeleon, Caterpie, Ledyba, Inkay. Tak, už se blížíme. Reversal, Lunatone. A pod ním Beware jako rare. Tak, druhý booster. Nepřines nám zase tolik štěstíčka, nedá se nic dělat, ale máme pořád před sebou ještě dva boostery. To, že já nic nevytáhnu, neznamená, že vy nic nevytáhnete z tohohle krásného boxu, jo? Tam jsou random boostery, můžete de facto narazit na cokoliv. Tak, online kód, zase 4 kusy. A začínáme Fairy Energy. Tak, Gladeon Supporter, Dashing Pouch jako item, Vile, Deino, Staryu, Punkaboo, Stuffle, Alolan Geodude, Execute v Reverse Holo a pod ním máme Escavaliera jako rare. My máme před sebou poslední booster tohoto videa a to z nejnovější série Sun and Moon Ultra Prism. Jestli chceš tyhle ty boostery, dej se i na e-shopu Veselý drak koupit solo. Takže klidně neváhej, objednej. Teď jsem si samozřejmě do toho drknul. Naschvál. Ups. Dobrý. Tak, máme tady zase Basic Energy. Kranaidos, pardon. Oranguru, Missing Flower, Skorupi, Yangus, Cherubi, Piplup, Snoover, Alolan Exekutor, jako Reverse Holo, Rare, a pod ním je to Salizo jako rare. Takže já se vám dovolím ještě připomenout info o soutěži. Takže jestli chcete tuhle tu krásnou kartičku Lucario GX, jeho jumbo verze, 4 boostery, online kody do Pokémon TCG online, připomenutí soutěže, lajku tohoto videa, odběr mého kanálu, do komentářů k tomuto videu vložte cenu Lucario GX boxu na e-shopu Veselý drák. Odkaz najdete dole v popisku videa, odběr YouTube kanálu e-shop Veselý drak a odběr Instagramového účtu Veselého draka.
Takže s pohledem takhle tady na ty krásné karty, co jsme vytáhli, se s váma loučím a u dalšího videa hodně štěstí do soutěže. Mějte se. Čaute.